Dámy a pánové, dobrý den ještě jednou. A my jsme vlastně minule řešili, nebo až dobře jsme řešili takhle jako velmi obecná témata, a ještě se k ním jednou postaneme, řešili jsme, že formální jazyky a automaty gramatiky, vzpomeňte Turingův stroj, ta základní motivace je taková, pojďme zjistit, jaké problémy jsou algoritmizovatelné a případně jestli to, jak člověk myslí, algoritmizovatelné je nebo není. K čemu se nám mohlo hodit vědět, jestli lidské myšlení je nebo není algoritmizovatelné, k čemu je to vlastně dobré? Čili to je taková filozofická otázka, nebo je nějak jako praktické dopady to vědět. Tak uvidíte se, kdyby to byla filozofická otázka, tak mě zajímá. Ale to není jako primární filozofická otázka, nebo možná filozofové by řekli, že ano, ale to, co nás vlastně velmi zajímá, je, kdybychom věděli, že lidská mysl je algoritmizovatelná, tak to znamená, že můžeme velmi dobře napravovat vlastně všechny struktury a můžeme přemýšlet o tom, jak teda vlastně ten člověk myslí, a ne jak člověk myslí z hlediska psychologie, sociologie nebo další filozofie, ale jak člověk myslí, to jsou vlastně služby, by se nám mohlo hodit tu činnost nějakým způsobem napodobit. Že to je se takové té velké umělé inteligence, že vlastně vytvoříme něco, co bude myslet podobně jako člověk. Proč podobně? Proč člověk má takové dostat příjemné vlastnosti? Představte si, třeba zapomínáte, že já jsem dneska zapomněl klíče od kanceláře a kvůli tomu jsem dnes přišel pozdě. Nebo se učíte na zkoušku a něco zapomenete a tam sedíte a říkáte si, vždyť jsem to věděl. Je to téma, o kterém jsme mluvili vícekrát, že? I kdybyste byli nejlepší na historiky na světě, tak nevyhrajete soutěž Wikipedii. Přece Wikipedie těch dat a jmenů bude vědět víc a přesněji než vy. To znamená, že ten počítač, pokud by byl schopný myslet přesně jako ten člověk, jenom měl lepší databázi informací, tak si vlastně můžeme hrát jako velmi zajímavou hru v tom slova smyslu, že počítač nás nepotřebují. Možná je ale lidská mysl algoritmizovatelná jenom tak, že je to věc, která je v principu možná, ale nimi se nám nepovede. Jo, to znamená, že bychom asi hledali nějaký způsob, jak algoritmizovat nějakou část lidské mysli. Vlastně to téma umělé inteligence je něco, co možná nějakým způsobem dneska, možná dneska nestihneme. A já jsem se rozhodl, že bych chtěl vlastně přemýšlet, jak vlastně zkušovat ten blog o tom, jaké mají počítače emoce, jak rozumí jazyku, a jak se s nimi dá bavit, jakým způsobem přemýšlejí, tak jsem si vlastně říkal, čím začít. A asi tou základní otázkou je to, že, a to si myslíte vy, kterou třeba říkají vaši rodiče, než ten počítač nerozumí těm informacím. Počítač je vlastně jako hloupý stroj, protože ta data a nerozumí vůbec jejich významu. Ten význam je, to je to, co tomu dává člověk. A to, o čem jsme dneska měli přemýšlet společně, tak je, jakým způsobem se dá vlastně naučit počítač, aby něčemu rozuměl? Případně, co to může znamenat pro vzdělávání? Nebo co to může znamenat třeba pro informační systém? Nebo co to může znamenat pro, teď si doplňte sami, na jaká úskalí toho narážíme? A jestli to skutečně tak, že ten počítač tím datům vůbec nerozumí? Nebo jak to zajistit, aby to rozumět mohl? A co to vlastně znamená rozumět těm datům? Takže to je vlastně něco, o čem bychom měli hovořit dneska, co by nás dneska mělo zajímat. Zároveň je to něco, co otevírá takový jako širší, ucelenější blok, kde se vlastně budeme snažit zjistit, jak ty počítače v uvozovkách přemýšlejí. A nevím, jestli ty uvozovky jsou v roce 2016 úplně adekvátní věc.
takové udělat. Tou první motivací může být to, že prostě počítač chceme naučit, aby rozuměl věcem, které mám v něm vložené. Proč by se nám to mohlo být, nebo čemu to mohlo být dobré? Máte někdo nějaký nápad? Proč byste mohli chtít, aby ten počítač rozuměl tomu, co dáváte? Jestli budeme mít slavnější vyhodávání. To, co vy velmi často děláte, je, že vezmete dva fakty a spojíte dohromady. Třeba, nevím, František nezaplatil včera po studě a mám s ním dneska zkusku, tak to znamená, že po Františkovi budete chtít 15 korun za pivo. Jo, to znamená, že máte fakt, že František nezaplatil po studě, máte fakt, že máte dneska zkusku. Obojí dvojí to máte podobné v počítači nebo mobilním telefonu. Jsou to nějaká exaktní, to jsou nějaká fakta, se kterými se dá pracovat. Ale to studení, že František nezaplatil v hospodě a máte si dneska zkusku a proto po něj můžete chtít těch 20 korun, to je to, co to počítače typicky neumí. A to, co se nám bylo, je naučit. Jo, to studení motivace, jako tady Františka a 20 korun, to je ohromná třída jedný. Představte si, k čemu by se bylo použít ve vzdělávání. Vy jste schopni mít velkou databázi faktů o nějakém studentovi. Můžete vědět, co četl za knihy a co se mu na nich líbilo a nelíbilo. Můžete mít informace o nějakých předměty, můžete mít informace, jak je vzdává ksi, můžete mít informace o tom, co studuje. A vy, když jste měli něco, čemu se říká inferenční engine, tak byste byli schopni ty věci spojovat a říkat mu, četl si Heideggera a líbilo se ti to a proto by bylo zajímavé se přečíst ještě. A nebo myslím si, že tady v té čtenářské mapě ti chybí tady ta pěkná knižka od Dubra, protože máš přečteného tady Sokola, máš přečteného Heideggera, máš přečteného Patočku. A myslím si, že ten Dubr je ten, kdo hezky rozumě, zvlášť protože tím, že se vylíbil i Solověv, nebo něco takového. To znamená, že byste byli schopni na jednu vlastně z velké báze faktů vyvozovat nějaké nové informace. Nebo nějaké věci, které by mohly přispět tomu, že ten člověk se bude cítit lépe. Jste schopni nabídnout mnohem lepší informační servis a jste schopni najednou umět přemýšlet nějaké ucelenější struktury. To může být první motivace. Druhá motivace může spočívat v tom, a my jsme to ještě neuprojekli, že by někdy v prosinci si to informační systém, prostě informační systém je informační. Proč to mění? Proč když je profesor, si to může říká datový systém, když tam všude leží ta data, a to byste dostali kterou známku a zvětě nebo zkoušku. Proč si informační systém říká informační? Proč to mění datový systém? Zobrazuje vám tak jisté informace, ale vám zobrazuje data, ze kterých vy si vytváříte. Takže mám známku z nějakého předmětu, to je vlastně to jsou data a já z nich tvořím informace, že to mám splně potřeba. To znamená, že informační systém je informační systém, protože ta data zobrazuje nějaké podobě, ze které vy jste schopni si získat nějaké informace. Na základě informací potom vykonáváte nějakou další činnost. Třeba se přihlásíte na pravý termín. Jo, nebo nevím, jdete se do hospody, nebo udáte přihlášku na Harvard, nebo cokoliv. Ale ten informační systém primárně vlastně jenom jako zobrazuje data. To, co nám se jako velmi líbilo, by bylo, kdyby on měl pracovat s informacemi.
No to znamená, kdyby informační systém bylo něco, co si vezme ta data, jako ta jednotlivá fakta, je schopný to pospojovat a vyvodit z toho nějaké další věci. Třeba vám musím říct, představte si, že máte zapsané víc předmětů. Přišli i náš případ, že všichni máte zapsané vzdělávací technologie, takový jako velký pěkný předmět, ale představte si, že máte zapsáno více předmětů, tak v tu chvíli vám třeba musíte dívat na to, jak plníte úkoly, a podle toho, jak máte uznávané úkoly a jak postupujete v těch jednotlivých předmětech, tak vám mnoho říká, nevím, milá Zdenko, teď by se směla učit do toho a do toho, protože se zdá, že... A nebo teď je ten správný čas na to dělat domácí úkol do předmětu XY, protože tady hoří termíny, zároveň jsi tady naučená a tohle se začíná, takže ty jsi v optimální pozici pro něco. To znamená, že třeba i taková hloupost, jako upozorňování na to, co by člověk mohl podle nějakého plánu, který vzniká na základě jeho potřeb a jeho vlastní aktivity dělat, tak to je věc, která velmi těsně souvisí se semantickými technologiemi. Nebo by se nám mohlo být, kdyby, představte si, že byste odezdali seminárku a odezdáte seminárku nějakému stroji, ani výjimečné, žádný člověk. Ve Spojených státech to je jako základní experiment, o kterém se dostane podrobně, když budeme probírat určitě zpracování přirozeného jazyka, kdy se říkalo, oni mají vlastně podobnou věc jako my u matury, že píšeme nějakou práci textovou, nějakou slohovku, a to potom někdo hodnotí. Když jste zdatný student, tak slohovku napíšete tak, že vidíte učitel velmi zvýšený, že porozumě a zkontrolovat věci, dávat ty citáty, které máte nachystané z kapsy a se to opravdu velmi intelektuálně. A vlastně ten problém je, jakým způsobem takové práce hodnotit. Jak hodnotit slohovku, aby byla objektivně hodnocená. Jak byste hodnotili, učitelky a učitelé ve čtvrtém ročníku na střední škole dostanete slovo těch prací a máte nějakou způsob ohodnotit. Jak byste to dělali? Budete to číst a si říkat, nebylo, mám to domátku, tohle je 1 až 3, a tohle jsou 3 až 4. Že angličtina je velmi dobrý jazyk v tom, že má velmi přísnou strukturu toho, jak ty věty mají být poskládané. To znamená, budeme hlídat jenom vlastně stylistickou a gramatickou kvalitu těch písemných prací. Zkontrolujeme, jestli všechny věty jsou správně postavené, zkontrolujeme, jak široká je slovní zásoba, zkontrolujeme počet užívaných frází, protože víte, že v angličtině je víc frází, tím víc pridat. Znamená, tím je ten text kvalitnější a hodnotnější. Zkontrolujeme, jaká je vlastně struktura celého toho textu. A to všechno uděláme strojově. A žádné subjektivní hodnocení do toho nezavedeme, protože to subjektivní hodnocení prostě bude souviset s tím, jestli ten člověk má nebo nemá naše sympatie, jestli se vyjadřuje o eutanázii, že je pro nebo proti, tak to nás vyvolá nějaké emoce, a my se podle toho rozhodujeme, anebo jsme některé argumenty citlivější než na jiné. To znamená, že byla taková snaha, že pojďme vymyslet software, který ten text nějakým způsobem standardizovaně upraví. Podívá se, jestli neopakujete stále stejná slova. Byl to ohromný experiment, který výborně fungoval první rok. A co se stalo druhý rok, si budete představit. Všichni jsme si na ten test nebo na takovýhle způsob opravování té seminární práce připravili, ale zrovna se úplně blábole. Jediné, co by blábole splnila, by byla mohatá slovní zásoba, velké množství frazeologismů a výborná
dodržení všech gramatických pravidel. To znamená, že pokud jste byli schopni se naučit na ten test, tak vlastně tomu softwaru to bylo jedno. Za domácí úkol se vyzkoušíte najít aplikaci, která se jmenuje Hemingway. Znáte Hemingway? Hemingway je ohromná věc, která přehodíte anglický text a on vám tam různými barvičkami vyznačí, jak se mu ten text líbí a co mě máte opravit. Nevím, jestli se mi to podaří najít. Takhle to vypadá. Zadá ten dobrovolný text, on nezáleží nejstaršitě dlouhý, takže když můžete tam vzdávat svůj knihu, kterou jste napsali anglicky, nebo diplomu, tak to musíte kruskovat. A on dělá přesně to, co dělal ten školní systém ve Spojených státech. Vůbec nezajímá ten obsah, který tam sdělujete, ale jediné, co ho zajímá, je, jestli máte dost širokou slovní zásobu, jestli používáte správná slova, nemáte dlouhé věty a blablabla. Hemingway je ještě jako specifický v tom, že není zaměřený na odborné texty. Jo, to znamená, že se snaží respektovat taková ta pravidla, jak má být napsaný dobrý text prozaický. Jo, to znamená, že si jste četli něco od Prvého Nekudy. Takže to jsou ta jeho pravidla. Věty mají být krátké, používejte si dobrý čas. Jo, všechny nějaké věci, takže potom tam jako umí nasekat a říkat vám, aby se to hezky četlo, tak to musí být takové nebo makové. Tohle je věc, která nemá se semantickými strukturami nic společného, ale hodí se na provádění semináře. Hodí se na provádění semináře v tom slova smyslu, že jste schopni identifikovat velmi špatný text. No, ve chvíli, kdy se posunete do červené struktury a strojového českomotického překladu, tak máte problém. Za domácí úkol si zkuste něco napsat anglicky a zkuste se tady tím nechat zkontrolovat. To je první krok domácí úkol. Druhý krok domácí úkol, zkuste si něco napsat česky, přiložit to translátorem a nechat se to zkontrolovat. To, co je docela příjemné, je, a teď aniž bych vás chtěl bez tím, že máte používat strojový překlad na vyzdávání něčeho, že Google Translator nezvládá tu stylistiku pěkně. Tady se ta stylistika dá nějakých základních rysek, kde se opravdu. Neznamená to, že můžete vždycky správnou frázi, neznamená to, že to, co vy si myslíte, že říkáte, skutečně říkáte, a všechny tady problémy, které jsou vždycky s překladem, neznamená, že získáte ten anglický způsob myšlení, ale máte nástroj, který vám pomůže ty věci případně nějakým způsobem vylepšit. To, co by se nám ale líbilo, je ještě nic navíc. To znamená, nemůže odevzdávat semináru, o které ten software je schopný prohlásit, jestli je nebo není kvalitní a dotázání známku, který jste to tam byl největší přístupem z 18 těch klasů, který text. Ale nevím, se líbilo, kdyby ten software měl poznat, v čem ta věc byla. A případně na to nějakým způsobem reagovat. To znamená, jakým způsobem vlastně involvoval data z textu, že taková ta nejlepší metoda je, že dělám nějakou frekvenční analýzu nebo něco takového. To znamená, takhle fungují systémy. Když si zjistit, o čem nějaká kniha je, tak prostě se podíváte na to, jaká je frekvenční analýza slovní, nějakým způsobem to čistíte a získáte nějakou hrubou představu. Ve chvíli, kdy byste to chtěli dělat hezčí a lepší, tak byste potřebovali využít nějaké semantické technologie, které by to umožnily rozložit a umožnily by zjistit, jak se ty věci mají. To
tomu se dá přistupovat dvěma způsoby, když se budeme snažit dělat nějakou velkou masivní umělou inteligenci, anebo zkusíme dívat na nějaké drobné fragmenty toho textu, ale do něj nějaké souvislosti. To znamená, že když ten software zjistí, že píšete o Heideggerově, tak se podívá, jestli zmiňujete bytí a čas, a jestli zmiňujete aristotelovský rozvrh. A když jedno slovo nezmiňujete, tak on se vás na to třeba zeptá. Zeptá se nás, a četli jste tady Heideggerovu kritiku aristotelovských kategorií? Protože já si myslím, že to je důležitá věc k pochopení toho, jak vlastně začíná Heideggerovské fenomenologické myšlení. To znamená, že mi přijde ten systém i relativně jako velmi snadno nastavovat na to, že hledáte v tom textu nějaké jednoduché vazby, o kterých čekáte, že tam měli být, případně toho člověka můžete vést k tomu, že se na to doptáváte. Nebo můžete zkušit nějaký systém, který ten člověk odevzdává té jednotlivé práce, a vy se budete vývoj nejenom té struktury a kvality toho textu, ale třeba i tematický vývoj. A můžete se optát, no a proč odcházíš od vlek plen, nebo proč se posouváš tady od konstruktivismu ke konektivismu, nebo cokoliv takového. To znamená, že jste schopni jako velmi zajímavých věcí. Další motivací používáte Google. Asi ano, že? Představte si, že v něm chcete něco najít, nebo spíš někoho najít. Třeba nevím, kolik jsme najít. Odkud se budou ty jednotlivé věci, které tady vidíte? Že to jsou výsledky nějakého vyhledávání, a to záležitost SEO a všechny věcí kolem. Odkud se bude to kolem? Jak Google zjistí, že já jsem to byl prezident, což mu to není pravda, protože ho že prostě těmi kolika jsme na ty lety nezvolili. Jak zjistí, že je 80 let a jak zjistí, že napsal novou filozofii člověka, což mu budeme skvělat nějak, kterou se přečtěte. Počkej se to dozví. Má nějakou vlastní databázi, ze které se to bere? Odkud teda? No jasně, z Wikipedie. Když se podíváte na Wikipedie. Tak vidíte, že Wikipedie některé věci velmi pěkně jako strukturuje. Jo, třeba nevím, kdy jste se narodili, jakou máte národnost, jak se jmenují vaši rodiče, blablabla. Ty věci, které strukturuje, tak Google ví, že když je tam nadpis, který se jmenuje knihy nebo bibliografie, takže se může vytáhnout alespoň jednu knížku, která s kterou něco. Ví, že v položce vzdělání může najít, co to je za univerzitu, tak mám jít tam není, to znamená, že to je jedna z Wikipedie, která má nějakou relativně velmi přísnou strukturu, jak některé věci vládí, tak je schopný si brát data a to je nějakým způsobem zobrazovat. No což je další věc, která je u semantických technologií vlastně jako zajímavá. Že máme spoustu nějakých drobků někde a líbilo by se nám, kdyby ten systém uměl poskládat. To znamená, že čáte něco o Janu Sokolovi, tak se dozvíte, kdo to tak asi je. Dozvíte se, můžete se podívat na nějaké webové stránky.
A můžeme se podívat. A to je vlastně zajímavá funkce Google, že můžeme podívat, s čím ten pojem vlastně souvisí. Jo? Když lidé hledají Jana Sokola, tak se velkou pravděpodobností budou hledat jeho chána Jana Patočku. Jo, oba jsou to fenomenologové a oba jsou to výborní filozofové, oba jsou to výborní překladatelé z francouzštiny. Jo, nebo budou hledat mistra Eckharta, prostě protože tím vás neznám, ale Jan Sokol Eckharta přeložil a je to zase velmi kvalitní překlad. To znamená, že to, co by se nám líbilo, je, že bychom měli propojovat data z různých zdrojů a skládat to dohromady. Čili asi všichni znáte Wolfram Alpha. Používá to někdo. A? No, vlastně to dokáže najít třeba, když tam napíše ta slova, třeba nějaký bylo počasí v roce 80, když se to bylo tak. Co se asi stalo v roce 2012? To znamená, že jste o tom člověku schopni najít nějaké informace. A zase to neznamená, že by Wolfram Alpha měl nějakou, teda Wolfram Alpha je velmi specifický v tom, že na spoustu věcí má nějakou svou vlastní databázi. Ale spoustu dat se stahá od někud od jinou. Když na Wikipedii upravíte, jak se jmenoval jeho rodiče, jste vyhráli v soutěži, protože on si přemyslí, že se to změnilo také. Když chcete obchodovat na Google, anebo se chcete něco z jeho společnosti Apple, tak se prostě na něj zeptáte a on vám řekne, za kolik se obchodují akcie, kolik to má zaměstnanců, všechny ty věci, které potřebujete vědět, řekne vám, jak se to mění. Proč vám zobrazuje další firmy? Respektive, proč tady vám zobrazuje pohyby na jednotlivých burzách. Tady vám zobrazuje, jak se mění cena v průběhu dne, jak vypadá. Jo, když od nás se stávalo, že by ty články se normálně přijímaly, že prostě pro recenzenty těžké odhalit, co některé věci jsou a ty články jsou vlastně poskládané. To znamená, že jste chtěli dělat třeba akademickou kariéru na tomto téma, tak semantické technologie jsou to, co potřebujete. Potom byste chtěli vědět, jak se odhaluje, když to není skutečný článek, ale jako soubor nějakých vytrhaných věd, tak se to dělá přes analýzu těch referencí. Takže jste schopni, tomu vám se říká, všichni mají takové nějaké střízené, vy jste schopni z těch jednotlivých zdrojů soudělat, jestli jsou to jako reálné zdroje, nebo to nejsou reálné zdroje, jste schopni zjistit, jestli jsou to ty zdroje, které že typicky zobrazuje, nebo nezobrazuje, jste schopni vstoupit nějakou analýzu, a jako relativně velmi snadno rozhodnou, co teda je nebo není. Na druhou stranu, když budete trochu šikovnější, a budete vědět, že se to hledá na těch zdrojů, tak co je jednoduššího, když se s těmi zdroji pohrá. A vygenerovat německého článku vám nevím, jestli jsem zabere 30 vteřin, ale 30 minut, ale a na to ten výsledek. To znamená, že i tohle jsou třeba věci, se kterými bychom si
jako chtěli umět pohrát a zjišťovat, jak ty jednotlivé objekty spolu souvisí, interagují, jaké mají vazby a vazby a struktury. Chtěli bychom, aby nám to pomohlo mít kvalitnější vyhledávání. Proto třeba to vyhledávat v přirozeném jazyce, protože když ten systém bude rozumět tomu, na co se ho ptáme, tak bude schopný velmi dobře nějakým způsobem reagovat. Chtěli bychom mě popisovat vztahy mezi objekty a zároveň, že víte, že mezi dvěma různými objekty je typicky nějaká jednoznačná vazba. V tom slova smyslu, že existovala jenom jediná. To znamená, že tady potřebujeme pracovat s mnohem komplexnějšími informacemi. Chtěli bychom přiřazovat těm informacím nějaké významy, případně na ty významy i určitým způsobem reagovat. Vy jste se asi učili, nebo ještě jste učili u doktora Bartoška o RDF formátu. Vy jste tady vlastně všichni čtyři absolventi KISKu, takže je to tak. Takže velmi dobře víte, co to RDF je. Že to je vlastně nějaká obecná XML struktura, která vám umožňuje popisovat tady ty struktury. Úplně jednoduchý způsob, jak pracovat se semantickými technologiemi, je pohrát si z metadaty. Že to je úplně nejsnažší věc. A to znamená, co když máte systémy, jako je Google Scholar, tak to základní řazení výsledky je prostě tak, že musíte třeba dát podle autora. Že autor je typická jednotka metadatery, která vám umožňují s těmi věcmi pracovat, ale to není moc semantické. Můžete použít nějaké nástroje umělé inteligence, které se budou snažit se na takový nějaký dva něco podhledat, anebo můžete použít nějaké systémy na přímo modulování dat, typu lexikální analýzy nebo hledání struktur a vzorců a podobně. Můžete zkusit pracovat se semantickým webem, což jsou věci, o kterých dneska budeme mluvit. A vlastně to všechno dal představa, že se bude stavět na RDF formátu. A RDF formát někdy to je prostě příliš obecné, takže si to implementuje po svém a reálně se s tím nic dělat nedá. Tak, pokud jste někdy pracovali za tom LL a vzhledem k tomu, že za sebou máte příslušné cvičení, tak tohle je něco, co už jako snadno se to přehlednete. To jsou věci, které jsou umístěné v hlavičce letového dokumentu a jsou nepovinné. A člověk si může říkat, proč je to návrh? Všem je to vlastně dobré, mě se to nezobrazuje, nebo některé věci se nezobrazují, ale to, k čemu tohle vlastně slouží, jsou dvě věci. Za prvé, je to něco jako SEO, a za druhé je to ta semantizace. O co jde v SEO? Co ta základní myšlenka, co to vlastně je? Slova a titule a tak.
kterou děláte u sebe. Kterou se konečně obhospodaříte stránku a? Odkazy. Odkazy, jistě. Jak to funguje? Co funguje to tak, že... Teď potřebujeme z nějakých iterací. První iterace, čím víc odkazů vede na vaši webovou stránku, tím víc jste ve vyhledávači. Což je pravda na chvíli. Existují webové stránky, které se říká linkové farmy. A když z linkové farmy na váš web vede odkaz, tak se nám fakt jde dolů, protože kdo říká, tohle nějaké dost podezřelé silo a to nechce podporovat. S čím kvalitnější stránky, kvalitnější ve smyslu s vyšším pejčránkem, s něčím takovým, na váš web vede odkaz, tak tím byste tam vlastně hovíš. Zároveň nejde jenom o to množství, ale jde i o kvalitu. A pak do se vstupují ještě jako spousta dalších věcí, že Google zohledňuje třeba počet kliků na ten výsledek vyhledávání v tom řazení. To znamená, že když se budete chtít posunout ve vyhledávání v nějakém ne úplně strašně fragmentovaném pojmu, že už budete chtít dělat pojmu nevím, a ČSC, tak to je strašně složité, ale když budete mít nějaké téma, které se vám líbí, jako třeba vím, občanská věda. Tak už se občanská věda není něco, co by hledali 100 000 lidí každý den, tak prostě můžete dělat to, že když se budete připojení, tak na to kliknete na ten svůj odkaz. A úplně díky tomu relativně velmi rychle pobláte nahoru, protože skoro každý výsledek, kdo dává jiné, to je občanská věda, bude klik právě na vaši webovou stránku a bude si říkat, asi na něco je a proto bychom ji měli posunout nahoru. A i tohle je důležitá věc v té semantizaci. My vlastně počítačů nemusíme mít jenom to tvrdé pochopení těch věcí, ale můžeme si dělat i chování těch lidí, podle toho, jak se ti lidé chovají, jak zachází s tou informací, tak takovým způsobem s ním pracovat. Že vzpomeňte na to Věra Sokola, aby se vyhledávání a toho Eckharta, Patručku a Halíka, které jste byli vyskládaný. Prostě ti lidé, když ho snažíte se sledovat to chování, a na základě toho chování potom upravovat výsledky. To bychom mohli mít jako tacitní znalosti. Že tacitní znalosti to jsou, to se znamenáte z spousty dalších indexů, že to jsou ty znalosti, které já mám, a nejsem schopný je sdělit. Nejsem schopný je předat, ale jenom se nějakým způsobem odrážení v mé chování. Že určitě, že to vlastně dokážou velmi dobře využívat. To znamená, že práce s metadaty je vlastně to úplně nejjednodušší, co můžete udělat. A je to rychlé a pohodlné. Problém metadat je ten, že lidé buď nevyplňují, anebo vyplňují záměrně špatně. Prostě lidé jí to dobro světa a lidé jí to své SEO a v tu chvíli se přemýšlí, jaká se mě zvolí klíčová slova. Proto třeba úplná klíčová slova dává stále menší důraz. Přemýšlím nad tím, jak vlastně to poskládat, aby... A případně nějakým způsobem je odlišit od jejich slunce. Jaké parametry mě sledovat a případně jaký třeba typ baze sledovat. Jo? Jestli je pro nás zajímavé to, že šárka sedí vedle někoho, nebo že šárka má nějaké vztahy s někým, nebo že šárka něco přečetla, nebo že něco snědla, nebo že něco, pardon, nebo že, jo, a jaký je ten typ vazeb, které vlastně to chceme u toho konkrétního soudce sledovat. V informatice je ta věc jednodušší v tom, že zatímco ve filozofii, stvářujeme, že se tady nějakou objektivní, obecnou skutečnost, tak v informatice, když budeme mít systém, který má doporučovat výživu, to, co vlastně máte jíst, tak ten typ vazeb, které nám budou zajímat, je prostě šárčina snímeně. No co ta šárka vlastně teda
směrna, kdy, kolik toho bylo, jaké to bylo. Ale nebude nás zajímat s tím kamarádi, protože to je vlastně úplně jedno. Nebude nás zajímat ten způsob další věci. Možná nás bude zajímat nějaké další atributy, typu fyzická aktivita. Ale jestli mě včetně 12, 13 nebo 97, je nám vlastně jedno. Ne, 97 nám jenom jedno, to musela být podívat, to patrá, to nějaká fyzická aktivita, ale a jak nás to vlastně to nezajímá. To znamená, že my máme vlastně v informatice máme ontologie, které nám umožňují popisovat nějaké objekty, popisovat je nějakými vlastnostmi a s nějakými vztahy. Což je dobré v tom, že a my máme nějaké informální nástroje na to, jak ty ontologie popisovat. Každou ontologii můžeme popisovat z nějakého speciálního jazyka a můžeme díky tomu si objekt nějakým způsobem nakládat. Mě to znamená, typicky představme si, že sledujeme tu rovinu jídla. Teď doufám, že všichni máte přesnídení, protože teď jako mluvím o jídle a to je jídla. A můžete si chci tvářit. Je to znamená, že třeba první verze štěpení lidí, kterou bych mohl dělat, je, chtěl bych oddělit soucna světa, a jestli to se to světí jenom věc, protože židle pro mě nemají žádnou ontologickou kvalitu, protože to se nemohou snídat. A chtěl bych oddělit všechny soucna, která mě zajímají, na dvě skupiny, na jednu, kteří snídali, a na druhou, kteří nesnídali. Jo, a ti, kteří snídali, tak by měli dostat pochvalu, a ti, kteří nesnídali, by měli dostat oblivu. Jo, nebo něco taková. Kterou nemám. Je to znamená, že vy takhle jste schopni velmi snadno filtrovat tady soucna a něco s nimi dělat. Zároveň jste schopni tady soucna združovat tady v nějakých kategoriích. Přišlíme si, že já jsem před chvíli mluvil o instanci, které přijde člověk, měl jsem na mysli šápku, to je to individuum, nebo ta instance, nebo ten objekt. Jo, a ne v třídě člověk. Jo, a teď tady, když jsem byl lidi na ty, co jsme dali a nesmí dali, jo, tak najednou mi stačilo sledovat jenom tu třídu. Tady jsou inferenční engine, což je něco, o čem jsme mluvili. To jsou ty programy, které jsou schopné z fakt vytvořit nějaké další věci. Vy asi znáte jazyk SQL, určitě znáte jazyk SQL, protože jste se chodili do digitální kompetenci a tam je napodilována na to vlastně přednáška a napsatelný výběrový předmět. A vždycky kusím dát, jak byste na to stejkožili. Že jo, základní myšlenka SQL je ta, že vy máte nějakou databázi a té databázi se na něco ptáte. Že SQL je vlastně relační jazyk, což znamená, já se ptám, dostávám nějakou odpověď. Sparkle, ten mácíkol se zkusil dělat, jak ten jazyk je strukturovaný, moc pěkný a přehledný a všechno. Tak Sparkle je jazyk, který je podobný SQL v tom smyslu, že jeden má podobné ptací možnosti. A ptací možnosti, že používáte to samé, tohle a tak. A jedna, že funguje právě na tom dotazovací módu. A funguje tak, že máte nějakou sedm axiomů, máte sedm pravidel, máte sedm nějakých faktů a jste z nich schopni díky tomu vytahovat případně nějaké nové informace. Což může vypadat ohromně. Sparkle se hodně používá u dialogových systémů, to znamená, že když jste si chtěli někdy naprogramovat nějaký dialogový systém,
tak můžeš udělat měn. Je to standardizovaná věc od konzorcia V3C. Bavili jsme se V3C. V3C je konzorcium, které standardizuje spoustu jazyků, které se používají na internetu. To znamená, že když budete chtít standardizaci HTML5 nebo Sparku nebo spoustu dalších jazyků, tak to má na starosti právě tady to konzorcium. Ono se tváří to velmi objektivně, na druhou stranu se díváte na to, kdo jsou jeho členové a jakým způsobem členové dostávají různá hlasovací práva, tak je jasné, že vlastně existují dvě a půl firmy, které ho nějakým způsobem ovlivňují, že jo, to je Google a Microsoft. To jsou ty dvě firmy, které vlastně ovlivňují, jak bude vypadat standardizace v podstatě jako všech značkovacích jazyků, které se používají na internetu. Že vzpomeňte třeba na velkou diskuzi, kterou jste když jste zaznamenali, když se řešilo, jestli součást HTML5 bude i dodávat. Že na to tohle, prostě proč by HTML5 mělo být dodávat? Proč bychom měli chtít chránit nějaká autorská data a to, ať lidé něco nekopírují, nevykládají, nesdílejí, nevím. Jo, proč něco restriktivního dávat do HTML5 formátu jako standardizovaného povinného? Všechny to hodně prostě takový, když to tam nedáte, nic to tam dáte sami. A stejně to tam bude. A zároveň ta věc, která má tlačit poskytovatele obsahu, aby ho případně zveřejnil HTML5 a ne v nějaký velmi obskurní formát, jako flashový přehrávačník. nebo něčem podobného. No ale V3C, určitě se půjdete na jejich web, je velmi šarený, ale najde to na ohromné množství jako všech referenčních příruček ke spoustě zajímavých jazyků. Znamená, že vás zajímají třeba značkovací jazyky, nebo otázka to je vůbec jako popisovat nějaké dokumenty různého typu, tak to je výborný zdroj. RDF je také něco, co standardizovalo V3C a vlastně jenom připomenu základní myšlenku. Ke každému zdroji webu přeřazujeme URL adresu, abychom si tam mohli sáhnout a přeřazujeme mu při nějaké základní charakteristiky, říkáme, co to je, jakou to má vlastnost a s čím to případně souvisí. Tak, jak může vypadat? Ve chvíli, kdy se nám podaří udělat takový alternativní pris, tak vám to otevírá úplně nové možnosti využití těch dalších objektů ve vzdělávání. Jestli najednou schopni říct si, když mám to takovýhle vzdělávací cíl, problém, když něco stanoví, tak by se mohly líbit tady tyhle věci a můžete mu je přitáhnout a můžete mu je přitáhnout, že prostě nefiltrujeme tady, že si řekneme vzdělávací cíl se rovná něco a můžete mu je filtrovat tak, jak se podíváte, jak je starý, takže ten systém toho filtrování může být jako velmi precizní a z tého schopnou dodávat velmi dobrý, velmi zajímavý obsah. Jo, nejenom, když mluvíme o tle, jako nějaké postupně vzdělávací prostředí, tak my máme pořád takový jako možná trochu starodelský pocit, že to je věc, kterou si vytváříme primárně sami. A my si ji můžeme vytvářet sami v tom slova smyslu, že tam dáváme nějaká základní fakta, protože my si se necháme sledovat, jak se chováme. Řeknu, jaké máme cíle a zájmy, a on se nám potom snaží sám kurátorsky dodat ten obsah, který se nám bude líbit. Jo, můžeme to dělat, takže k tomu používáme RDF a můžeme to dělat, takže k tomu použijeme něco mnohem méně zajímavého. Tak.
já s dovolením přeskáču. Ještě bych rád ukázal jednu, jedné věci, která mi přijde zajímavá. Systematický web to je něco, o čem se mluví pořádně, je pořádně nevidět, je to takový jako věty, které vymyslel na začátku tisíciletí Tannenmoslí, který si říká, byla by škoda, kdyby ty věci na tom zůstaly zapadené a ztracené. A paralelně k tomu, to znamená, jakým způsobem semantizovat data na webu, pojďme k ní dělat seriózní popisky, které někdo nedělá. Prostě těch to dá už málo, ty výsledky málo zohledují a je to příští práce na to, co se někdo chtělo. Tak se objevám, že někdo, pojďme něco takového dělat na těch svých malých zařízeních, jako jsou vaše notebooky nebo telefony. Existuje projekt MacBook a grafické prostředí je v Linuxu, které má rádo semantické technologie. A tam ta semantizace se velmi projevuje, nebo se ta semantizace hodně podobně, jako v případě toho, co jsme viděli u výsledku vyhledávání Google nebo Google Firefox. To znamená, vy máte nějaká data a chcete je určitým způsobem propojovat a propojovat a zjevovat. Pro popis každého typu dat existují nějaké specifické ontologie, protože vás asi zajímá nějaký určitý aspekt reality. To znamená, že máte třeba ontologii, která se jmenuje DNO, a ontologie DNO slouží jenom pro modelování to-do listů, nějakých osobních úkolů, se kterými jsme se schopni nějak způsobem pracovat. Že a říkáte si, jak vypadá vlastně takhle to-do, přemýšlí se na tom, co to je to-do položka v to-do listu, no tak má nějakou vlastnost, že je součástí nějakého to-do listu, má nějakou prioritu, má nějaký, no, může mít nějaký časový rozvrh, má nějaký obsah a případně může mít nějakou vlastnost k něčemu dalšímu. Jo, a takhle jste schopni vlastně jako popsat jednotlivé věci v to-do. Jste schopni takhle popsat kontakty adresáře. No, kontakty adresáře to je takové jako velmi biznisové využití, že by se vám hodilo u mě si z toho adresáře vytáhnout lidi, kteří něco s vámi udělat odpovědi za víc než 5 korun v posledních 3 letech. A vy to můžete použít v konektivistické teorii, že můžete mít adresář, ve kterém budete si užívat kontakty lidí, kteří se něčemu věnují. Jste schopni díky tomu vytvářet jejich mapu, nebo budete schopni, že třeba konektivizmu se vám hodí, když přemýšlíte na tím, já mám nějaký nový kurz, tak ty si díky tomu to jste schopni vytáhnout, když to už nastavíte, aby to bude fungovat. Jste schopni si vytáhnout lidi, kteří nikdy dělali nějaký nový kurz, a jste schopni si těch lidí zeptat, protože máte adresář, který musí být, který se znamená mailových kontaktů, ale to vlastně jako propojení svět všech kontaktů, které máte, jsou to ti vaši Twitteroví lidé, jsou to ti vaši LinkedInoví lidé, jsou to ti vaši Facebookoví přátelé, jsou to e-mailové kontakty. Jo, jenom jste schopni s těmi lidmi pracovat vlastně úplně jinak, a možná intenzivněji než doposud. Je to znamená, že třeba v případě desktopu, tak je ta snaha, pojďme si vzít ta data, která mám uložená v jednotlivých aplikacích, zkusme najít něco, nějaké rozhraní, které ty věci budou mě propojovat a provazovat. Jo, pojďme i klasickým datům, navíc přidávat nějaké lidské popisy. Kdo z vás používá Linux? Takže je vás jako smysl, protože se chtěl mluvit o Linuxu, což je... Já jsem ho používala jako Ubuntu. Používala jste teda praktické prostředí Unity. Kdybyste použili praktické prostředí kde, tam je třeba výchozí souborový manažer postavený tak, že vy se k jednotlivým položkám můžete přidávat tagy, hvězdičky, no ke každému souboru jsou třeba tagy, hvězdičky, popisky,
a potom jste schopni třeba v ní vyhledávat. A můžete najednou hledat dokumenty, jenom ty dokumenty, které se nám líbily. Nebo jenom ty dokumenty, které něco. Nejenom ty tagy nemusí být záležitostí Evernote, ale můžou být záležitostí v podstatě jako jakékoliv činnosti a jste schopni je vlastně jako integrovat do jednoho výsledku vyhledávání. Jste schopni psát e-mail a ten systém vám řekne, hele, píšete tady týmě, a které jsou informace o týmě, tady je její poslední facebooková aktivita, tady je její poslední twitterová aktivita, tady je její informace o tom, jak s ní zrovna jste finančně, tady jsou informace o tom, kdy jste se s ní naposledy potkali, tady jsou informace o tom, o čem jste spolu mluvili, tady je poslední agenda, tady je poslední e-mailová komunikace, a když si jste mluvili, tak tady je ten přehled týmě vlastně celého toho jejího ekosystému, a já jako David, tak vlastně vidím všechno, co jsem s ním kdy v poslední době řešil. Což může být fajn, protože vás tady otevřete e-mail a chcete mu něco napsat, nevíte. Může to být fajn, protože existuje pravidlo 70-20-10 a říká 70% toho, co se naučíme vlastně nezáměrně, prostě jenom tak, že něco děláme a ono se to stane samo. Jsou to věci, které se velmi špatně nějak jako archivují nebo dokumentují. Vy nevíte, že se věc učíte, když se nenáražíte. A když máte nějakou takovou strukturu, která přesně se dne vaše chování, to kam chodíte, tak jsme schopni přemýšlet o tom, že tohle ten systém nějakým způsobem sleduje, případně vám to pomáhá někde uchovávat, nebo vám to připomíná. To znamená, že nemusím to v té rovině píšu týmě, ale můžu to v té rovině přemýšlím o. Ten systém se dívá, jak jsem té věci už přemýšlel, případně mi to připomíná. Ale můžu to mít také zkrátě jednoduchy. Představte si, že si na takový způsob práce zvyknete a budete si říkat, Týna, ten soubor těch atributů, které se tady rozdělují, nebo nevím, konektivismus, to je ten soubor těch položek, které tady ten systém vytáhne a to jsou všechny ty opravdované věci a všechny výsledky vyhledávání. A ten Google to od vás dělá ten nehodně, že on ví nejenom jako na co jste klikli, ale ví i jak dlouho jste na té stránce byli. To znamená, že když se na té stránce strávili třeba 3 hodiny, tak se vám ta stránka zdá vás jako zajímavá. Dávám to do těch výsledků, když jste tam strávili 5 hodin, rozhodovali jste a zavřeli, kdy vás asi úplně nezabudala a dám to těch výsledků vyhledávání níž. Ale zároveň to dává ohromnou šanci s vámi různě manipulovat. Jo, to znamená, že už jenom pořazení těch věcí nebo její organizace, tak je vlastně jako netriviální problém, který se vždycky, jakým způsobem se vlastně máme učit. Jedno z téma, které se řeší u semantického desktopu, je to, že všechny tady ty organizace, těch dat a jejich integrace, tak vlastně nemusí být záležitostí jenom naší soukromou, ale my ty věci můžeme, proč prostě jsou ontologiemi, a ty ontologie jsou to všechny formálně popsané, tak my je můžeme propojovat. To znamená, že vy si řeknete, že George Siemens je ten člověk, který se vám líbí, jakým způsobem přemýšlí o kolektivismu, a když on bude chtít, tak vy si vlastně vezmete celé jeho tle a jste schopni s ním pracovat v rámci svého tle. Takže když vy budete chtít nějaké věci přemýšlet, tak se můžete dívat, jak on o tom přemýšlel, nebo jak o tom přemýšlel v tom ranku, který vám nazývá. Můžete si dívat, jak ten zdroj on pracoval, můžete si dívat na lidi, které předtím k tomu využíval a oslovoval je. Já najednou mám vlastně úplně transformovaný způsob práce s informací. Najednou jste schopni brát vlastně velmi intimní myšlenkový prostor někoho jiného a používat to. Najednou se vám otevírá možnost případně budování nějakého specializovaných center knihové přemýšlení, kde si budete vybírat třeba témata,
která si řekne, ne, to by někoho zajímavé, a bude mi vytvářet tady ty celé struktury, a já když se rozhodnu, že chci psát knihu o Jan Lucemburské, tak přijdu k vám a vy mi poskytnete celou knihu na celou tu základní informační bázi, jak o to přemýšlet, všech těch zdrojů, vaze, struktur, ze vším řazením a vším, co potřebuju. A v tu chvíli najednou já s tím mohu pracovat vlastně úplně jinak, než do posud. Jistě za cenu toho, že bych něco třeba přehlédl, za cenu toho, že teď si možná každý z nás může doplnit cokoliv, ale najednou jsem schopný velmi rychle získat nějakou základní myšlenkovou strukturu, se kterou jsem schopný kriticky pracovat, operovat s ní, vyhledávat v ní, dívat se na ty zdroje. Ale jenom třeba způsob mého informačního chování, informačního vyhledávání, ale i struktury těch dát, tak je vlastně úplně jiný, než byl do posud. Jak teď si říkáš, že to nebo dneska umí, nebo že nebo dneska nemá žádné problémy, má spoustu problémů, má spoustu technologických nedokažeností, ale ve chvíli budete třeba přemýšlet o informačních systémech vzdělávání, o tom, co to je pole, jaký je jeho vztah ke třeba informační vědě, nebo digitální vědě, nebo něčem takovému, tak jsou to věci, které jsou velmi, velmi těsně propojené. Tak, máte nějaké dotazy, připomínky, komentáře? Pokud nic nemáte, tak já počkuji za pozornost.